Zdravím všechny, co se na tohle něco koukají a vítám vás u prvního dílu z tady té nové série ze soutěže jménem Kolotoč. Pokud nevíte, o čem tato soutěž je, tak vám rychle řeknu pravidla. Na začátku kola si soutěžící vsadí žetonem na určitý počet bodů a potom jeden po druhém zatočí kolotočem, padne jim určitý počet bodů a musí říct písmeno, které si myslí, že je v naší tajence. Pokud to odpoví správně, získají určitý počet bodů a točí dále, pokud ne. Body nezískají a hraje další soutěžící. Jsou celkem tři kola, kdo to vyhraje, tak potom jde do našeho výherního kola, kde si potom budeme vytočit o výhry. Je to takové zkrácené, pochopíte, až budeme ve hře, takže já myslím, že si můžeme ji představit naše dnešní soutěžící. Takže tady máme naše dnešní soutěžící. Jmenují se Oplej David, Miki a Kubejt. Vítám vás tady všechny, doufám, že jste se na tuto soutěž těšili. Oplej David, co nám o sobě, co vám o sobě řeknete? No, pocházím z Prahy a jsem blbej. Dobře, dobře. Miki, co nám o sobě řeknete? Jsem rád, že jsem tady v tom soutěži Kolotoč a moc se těším. Dobře, dobře. A pan Kubejt, co nám o sobě řeknete? Já jsem taky z Prahy a miluji vlaky. No, tak to je super, milovník vlaku. A doufám, že vyhraju. Dobře, dobře. Máte za úkol tady za váma uhádnout tuto tajenku a jo, já myslím, že můžeme jít do prvního kola. Takže bych vás poprosil, abyste si vsadili vaším žetonem na nějaké určité číslo, na nějaký určitý počet bodů. Kubejt si vsadil na tisícovku, Miki si vsadil na 2000 a Oplej David si vsadil na 100 bodů, takže začínáte, pane Oplej Davide, můžete zatočit tadyhle. Toboru. Řekněte nějaké písmenko. L jako lanka. To tam je, výborně. Točíte dále. Z toboru. Jako Simona. To tam není, bohužel. Tak, bohužel, točí dále Miki. Tak, 100 bodů. Jako To tam je, výborně, točíte dále. Tak, 200 bodů. Jako kolotoč. To už tam je, bohužel. Točí pan Kubejt, pojďte si zatočit. Tak, 100 bodů. Že jako želva. To tam je. Výborně, točíte dále. Tak, 500 bodů. E jako euforie. To tam je. Tak, pane Kubejte, točíte dál. Tak, 200 bodů. D jako dálnice. Výborně, to tam je, točíte dále. A mohl bych hádat tajenku? Tak pokud víte, tak můžete, poslouchám. Dol, že ten krade. Výborně, výborně, takže získáte prémii 5000, výborně. Takže první kolo je za námi a můžeme jít do druhého kola. Tak, máme tu druhé kolo, můžete zase vsázet. Výborně, pan David seděl na 200 bodů, pan Kubejt sedí na 500 bodů. Tak, body máme vsazeny, pan Oplý David můžete opět točit. A 100 bodů. F jako fifinka. To tam bohužel není.
Takže hraje dále pan Miki, točí. O, 2000 bodů, takže jaké písmenko? Tak, jako Miloš Zeman. No tam je, výborně, točíte dále. Tak, asi 200, ne, 500 bodů. Z, jako Zeman. Z tam není, takže točí dále pan Kubejt. Tak, vypadá to, že 500 bodů, ne, 1000 bodů, 1000 bodů. Co jako semestr. Výborně, to tam je, točíte dále. Tak, 2000 bodů. Čo jako červená. Výborně, jedete dále. Tak, 500 bodů. Oh. To tam je, výborně, jedete dále. Tak, 500 bodů. To je jako Tyrannosaurus. Výborně, jedete dále. Tak to ne. Jaké písmo? To jako oko zebra. To tam není. Pane Davide, točíte. Tak, 500 bodů. Že byl jako... Vid. To tam není, to už se říkalo. Tak. Pan Miky, točíte dále. Tak, 100 bodů. O, opilej. O, už tam je, bohužel. Už tam je. Točí dále pan Kubej. Tak, 200 bodů. R. Výborně, točíte dále. Tak, 100 bodů. R. To tam bohužel není, točí dále pan David. Tak, bacha na bankrot. A je tam bankrot, je tam bankrot. Bohužel začínáte od nova, točí dále pan Miky. Tak, 1000 bodů. Kotaktor. To tam je, výborně, jedete dále. A opět bankrot, bohužel. Přicházíte o vše, točí dále pan Kubejt. Tak to je zajímavé. Tak, 200 bodů. Y jakýkoliv. Výborně, to tam je, točíte dále. Tak, 100 bodů. Ch jako Chrudoš. Výborně, to tam je, jdete dále. Dvěstě bodů. K. K tam je, výborně. Výborně, jdete dále. Tak, 1000 bodů. Zkusím třeba Ačko. To tam není, bohužel. Jde dále pan David. Že M jako... Jako Miky. Již tam je. To tam bohužel je. Pan Miky točí dále. Ježiši, se pořádně dívejte na tabuli. Tak, 200 bodů. Citron. To tam... Co tam není, bohužel. Točí dále pan Kubej. Tak, 500 bodů. Tak třeba N jako Norbert. To tam je, výborně. Točíte dál. Tak, 2000 bodů.
nevím. Nevíte, tak počkáme, až zazní signál 5-sekundový. A výborně, to ti dal pan David. Tak, 200 bodů. Nějaké I jako Iveta. To tam není, točí dále pan Miky. Jsi z bodu? Jako God. God tam není, točí dále pan Kubejt. Tak, 500 bodů. Ne, 1000 bodů. E jako ekvivalent. Výborně, to tam je. Je retrále. Tak, 500 bodů. A koukám, že žlutý žeton, takže ten, kdo má žlutý žeton, získáváte prémii 2000 a 1000 pro Kubejta, co jste říkal? U, tam je, výborně, točí trále. Amo, budu hádat tajnku. Tak, jestli se to tak můžu, můžet poslouchat. Suchý květen, mokrý červen. Ano, výborně, získáváte prémii 5000 bodů. Ano, je to tato krásná pronostika, suchý květen, mokrý červen. Výborně, druhé kolo je za námi a my můžeme jít na třetí kolo. Tak máme tu třetí kolo, můžete si opět vsadit. Tak, pan Kubejt si vsadil na 2000 bodů, pan Miky si vsadil na 1000 bodů a pan David si vsadil na 100 bodů. Výborně, v minulém kole pan Kubejt doplňoval tajenku, takže opět začíná točit. Tak, 500 bodů. Co jako cukr? On je tam, výborně. Tak, pane Kubejt, můžete točit dále. Tak, 500 bodů. K. To tam není, bohužel. Točí dále pan David. Jo, 200 bodů. E jako Drahoš. KD tam není, výborně, tak točí. No tak já už to rovnou řeknu, protože už je to podle mě jasný. Dobře, poslouchám. Božena Němcová. Výborně, na to známá osobnost Božena Němcová napsala například knihu, která se jmenuje Babička, byla dříve povinnou četbou, ještě někde bývá, no spíš v dnešní době už nic nebývá, ale to je jedno. Každopádně panu Davidovi a Mikim děkujeme, že se v této soutěži účastnili a s panem Kubejtem půjdeme ještě k výhernímu kolotoči. Takže pan Kubejt je tu u výherního kolotoče. Jaký máte pocit, že jste zvítězil? Nečekal jsem to. Nečekal se to, tak to je dobré. Ještě dokonce uvidíme, jakou si vytočíte výhru. Samozřejmě může se stát, že si vytočíte nějakou částku, nebo si vytočíte jackpot, který je momentálně 130 tisíc, anebo ta horší část. Vytočíte si bankrot, který bohužel nevyhrajete nic a bude to vaše pozvánka do dalšího dílu kolotoče, takže pokud můžu poprosit, zatočte no, kolem štěstí. Pokud získáme tak bankrot, tak mi to bude jedno, protože stejně i něco jsem přišel zahrát. Dobře, tak můžu poprosím vás, zatočte. Pořádně do toho žduchněte a uvidíme, co vám padne. A je to jackpot! Výborně! Gratuluji vám, tyjo, máte víc štěstí než rozumu. Jaký máte pocit, že jste si vytočil jackpot? Co vyhrál pán, jenom jestli se můžu zeptat? Momentálně jste, pane, vyhrál 130 tisíc, takže vám děkuju, že jste v této soutěži účinkoval. Doufám, že se divákům tento díl líbil a budeme se těšit opět u dalšího dílu, takže se mějte a ahoj!